Tři čtvrtě roku kriminalisté sledovali podezřelé cizince kvůli obchodování s drogami. Jak se ukázalo, pervitin a kokain i sami vyráběli a přišel na řadu zátah. Ve vytipovaném bytě odhalili kriminalisté varnu, včetně chemických přísad. Policisté měli štěstí, že se při zásahu nestřílelo. Našli se pistole a ostré náboje. Spíš mi připadalo, že tady vařejí jídlo, protože popelnice byly plný těch plastových žrádeláků. Jestli to tím kamuflovali, budíš, ale těžko by mě napadlo, že tady vaří nějaký drogy. Varnu měl gang v jednom z bytů přímo v centru města, tedy na poměrně dost strategickém místě. Narkomani to k prodejcům drog neměli daleko, navíc gang zajišťoval i takzvanou rozvážku pervitinu a kokainu. Stejně jako to známe u pic. Stačilo nahlásit množství a droga ležela do pár minut na stole. U chebského soudu netrvalo ani moc dlouho rozhodování, zda budou cizinci stíháni na svobodě. Už sedí za mřížemi. Zadrželi jsme celkem tři pachatele, kdy všichni jsou stíháni vazebně. Za výrobu a prodej drog hrozí cizincům až 5 let vězení. František Niklas, Televize Nova.